silné takové to sebrání puku a vykázali Třinec do středního pásma. A pozor, teď padá gól, který dává Milan Jurčina z vlastní obrané třetiny. Z pravého kruhu Milan Jurčina napálil kotouč a ten končí za zády Ondřeje Kacetla. Neuvěřitelný gól v čase 50:07 a je vyrovnáno. No to já jsem zvědav na tu trajektorii té černé gumy, jak to letělo, jestli se to nezvedlo od někud, že to bylo hodně. Hodně nechápu, jak se to mohlo zvednout. Tady to ještě vidět, že on jako žabka, jako žabička, když se hážou plácáky na vodu. Ano, se to před ním vzneslo, ale pro mě to letělo strašně dlouho. Kacetl jakoby nereagoval, jakoby, no je to úplně nepochopitelné. Krásný gol, home run v podstatě.